Máme prstenky od body. Čekej, dej mi níž trochu. Dobrý. Moc za špičku chytáš. Musíš trochu zase dál. Už nemám sílu v noze, počkej, otoč se tam. No. A jdem, 3, 2, 1, teď. Počkej vole, kam mě tlačíš? No a teď. Teď mě pust. Teď mě zapás. No, dobrý. Placáček, pojď, jdem se natočit. On je trochu tam. No. Jdeme. No tam dáš meč? Jdeme chytat. Ale umí, vole. Já musím chytat. Tak si stopni spíš za to. Pak tam naběhneš, až já proběhnu. Pustý mu nespaž, jo. Proti dobré, akorát ty trochu natočil. Počkej, běž tam. Střel si, vy? No, když se chytnu. Hej!